Ahoj, děti! Strana 58 nadepsaná F3 je zakončena třetím cvičením, které si prohlížím a vidím, že je to slovní úloha a ty vy zvládáte, jak se říká, levou zadní. Tak prosím, dejte se samostatně do práce, přerušte video, no až ji vyřešíte, tak si ukážeme řešení. Fajn, hotovo, jak jste postupovali. Nejdříve jste si přečetli zadání. Přečti, graficky znázorní a úlohu vyřeš. Takže jste si přečetli zadání slovní úlohy. Karolína už umí 17 anglických slovíček. Pepa se naučil 9 anglických slovíček. Okolik anglických slovíček méně se naučil Pepa? Hned jste vzali do ruky pravítko a barevně jste potrhli otázku. A dále jste se pustili do zápisu. Takže Karolína, Karolína a cože to umí? 17 anglických slovíček. No místa je tu dost, ale já si myslím, že stačí úplně jenom zapsat 17 to anglických slovíček, to si budu pamatovat. No a já bych si to mohl hnedka znázornit, že jo? Takže Karolína, počet anglických slovíček, tady je 10, tohle bude 20, já to odpočítám, 19, 18, takže to je až 7. Tak, 17 a to bych mohl, to bych mohl obtáhnout nějakou barvou, takhle modře třeba. Tak, takže to máme. 17 a jedeme na Pepu. Pepa, Pepa se naučil, hele, devět anglických slovíček, takže devítka ta je i hned před desítkou a to teda zase malinko jinak, červeně. Takže na to se nás vlastně ptá ta úloha. No, na co se nás ptá ta úloha? O kolik anglických slovíček méně se naučil Pepa? Aha, takže vlastně, o kolik méně na tenhle ten rozdíl se nás ptá? No? a já jsem řekl slovo rozdíl, takže jakže to vypočítali jste? Jasný. 17 minus 9 rovná se 8. Takže o 8. Tak, a teďka odpověď. Okolik anglických slovíček méně se naučil Pepa? Pepa se naučil o osm slovíček méně. A možná, že anglických slovíček méně. Hm, ale to se mi sem nevejde. Tak uvidíme. Tak začneme. Vidíte, jak mě otázka pomáhá? Pepa. Na začátku věty a samozřejmě jména velké písmeno. Tak, Pepa. Začnu ze spoda dál. P. A neroztahuju. Pepa se naučil, to jsou dvě slova, se na u počeměnké i, naučil, naučil, háček dopíšu, tečku, se naučil o, vypočítali jsme osm. Čeho? Anglických slovíček, no tak to už by se mně nic nevešlo. Osm slovíček. Počkat, povím něké i. Mhm. Slovíček. Slovíček a méně. Hm. A to se mi sem tak nějak vejde taky. Méně. A na konci věty, tečka. No, to anglických ještě, že jsem to sem nepsal. Tak, řešení ještě zkontrolujeme tady, hele. Oni tady to slovíček do toho zápisu píšou. No, klidně to tady v těch zápisech můžete vynechávat. To si zapamatujete. Příklad máme správně, a teďka na tu odpověď jsem zjednavý. Pepa se naučil. O osm slovíček méně. Máme to úplně stejně fajn znázornění, dá se říct, podobné jiné barvičky. No a co vy? Jak jste to vyřešili? Taky tak? No tak, velká gratulace!